najednou, že zářijový transport odjede do Heidebrecku. Heidebreck, to je město, dneska se to jmenuje Kantersín, v Horním Slezsku. A skutečně tedy šli do... A vedle nás byl, vedle našeho B2B, jak jsme se jmenovali, tak byl A-lager. A, to tak B2A, to je karanténní lágr. Tak ty napřed je umístili v karanténním lágru. Odkud prej budou dopraveni do toho vlakem, že pojedou do toho Heidebrecku. Ve skutečnosti tak samozřejmě v té noci z 8. na 9. jsme nespali, protože jsme všichni čekali s napětím, jak to s nima dopadne. Slyšeli jsme jenom, jak jezdějí nákladňáky, no a nevěděli jsme, co se s nima stalo. Druhý den ráno jsem šel po té Lagerstrasse a potkal jsem svého přítele Karla Krause. Povídám, Karle, tak co se s nima stalo? On bez slova mi ukázal na jeden komín, z který doslovně šlehaly plameny. Tady máš, co se s nima stalo. Co bylo důležité, že z toho A-lágru, z toho karanténního, se přeci jenom vrátila skupina. Byli v tom lékaři, byli v tom sestry a byli v tom taky někteří rodinní příslušníci. Tvrdilo se, že doktor Hellmann, který byl vlastně šéf lékař a který šel do A-lágru a vrátil se, že působil nějak na Mengeleho, když byl zrovna nafetovaný, tak se s ním dalo mluvit, že skutečně ten lékařský personál, že se vrátil a vrátili se s nima i někteří rodinní příslušníci. A kromě toho zapomněli tady na naší Maroce ty, co měli skvrnitý tyfus nebo byli z něj podezřelí. Takže takhle se zachránil například můj přítel Erich Turner, který neměl tyfus, ale byl z něj podezřelej. Takže ti se taky zachránili. A zřejmě o tom musel vědět tedy jeden z těch kapů a taky hlavně to ten šéf kuchyně, protože se domáhali, aby je dodatečně vzali ještě na Marotku. A to tehdy, tam byl SSák, který Buntrock, a ten jako je vyhnal. Ne, takže se tam nedostali.